Hej, co? Tohle je, co to je, ale to je přece Ford Thunderbird. Moje vysněné auto, červený lak a bílá střecha. To je moje auto, můj Ford Thunderbird. Moje auto je zde a nečekej od toho auta víc než je radost sama. I když je tohle auto mý a ne, nikoho není, jen moje auto je super rychle, jede 180 rychlostí. Tak tohle auto si upravím sám a vím, jak tohle auto mám rád, než ty nové dementní auta, které jsou jen pro debily, ale ty starý auta jsou mnohem lepší než ty nová. Pojedeme tam, kde je dětov a hned tam budeme, vezmu si pár lidí na mou jízdu, která bude super a nebude nutná, ale bude lepší, že si ji každý si ji zapamatuje a budou rádi za svezení. Tak jsme dojeli do vesnice Dětkova a tam je nádhera a už zpět nejedeme. Perfect place in Dětkov, nikdo nás nedostane ani bílej byl. Pojedeme tam, kde je Dětkov a hned tam budeme, vezmu si pár lidí na mou jízdu, která bude super a nebude nudná, ale bude lepší, že si ji každý si ji zapamatuje a budou rádi za svý. Tak jsme dojeli do vesnice Dětkova a tam je nádhera. Nedostane ani bílej byl.